Než se panu Heřmánkovi z pražské Matana podaří vstyčit i zbývající radejnské náhrobky, jak slibuje, a do čeho se mu ovšem už několik let fest nechce, je tento šmulík z radejnského hřbitovku jediným poperem široko daleko. Umírá v roce 1891. A možná ani není přímý příbuzný paní Dolfiny Popé, tedy Poperové, která tu ale nějaké příbuzné mít musí, neb se tu poblíž skutečně narodila. Samuel v potu tváři žil a živil svoji rodinu a děti až do chvíle, než se obrátil v prach. Venkovský žídek. Jeho odpočívání je snad poklidné. Když ukládali do svaté prsti pana Šemuele, bylo paní Dolfíně 26 let a už ji měli za čarodějnici. Jak domácí, neboť rodina s ní přerušila veškeré styky, tak i, tak říkajíc, hosté. V roce 1894 ji totiž i CK policie zakázala pořádat přednášky. Na téma grafologie, přátelé, zcela nevinná a pro někoho dodnes obskurní vědecká disciplína. Teprve když Dolfi spíchla několik fakt čupr znaleckých posudků pro pražského policejního referenta, události nabrali švunk. O dva roky později, 1896, vydává svoji knihu Grafologii, historicky první česky psanou práci na toto téma. Její reprint z roku 1907 v Lipsku se pak dočkal i překladů do řady světových jazyků. Venkovská, ale noblesní židulka. Skladatel Oskar Nedbal ji doporučil do Irhameluha, tedy královského města Vídně, kde už si ji pak jen a jen předcházeli. Obyčejní i aristokraté, včetně císařovny Sisy. Dolfi Popé, Poperová z Radejna, se dožila roku 1934 a spí v Praze. Na její kamínek kdo si napsal nezištný člověk, velká vědkyně. Víte, všichni se nějak do vesmíru vejdeme. Jen je možná dobré nezapomínat na žádný příběh. Údajně jsme obrazem vznešeného. Tak to pamatování nenechávejme jenom na něm. Učí nás tiše naprosto fantastická publikace z pera Karla Vošty. Snad je ještě k mání. Rádi vás zkontaktujeme.